Takže čau lidi, tady jsem já Flash a tohle u druhého dílu. Teď vám tady chci ukázat Big Tunnel na GTA multiplayer. Asi víte, co to je, v prvním díle jsem vám to ukazoval. Takže tady si vyčítujeme Sultána a jedeme do Big Tunnel. Tak, koukejte. Je to, když si dáte teda, jak se vám teď říkám, asi po třetí, na GTA San Andreas multiplayer, když si dáte tohle. Takhle tohle. No a tak jdeme na začátek a jedeme za tímhle. Kdyby mě teda nenabourali. Tak a jdeme do nich. Letíme. Jenom mě to zastavilo, jo. Teď mám docela silnější dosík, teď řekl. Ne, to je online. Tohle je top speed, takový cheat, abyste měli světelnou rychlost. Fakt mě ticho. Počkej, jak to je? Jasno, nemám top speed, nebo co? Když jsi měl to speedy, tak se nezletíš. Tohle je konec. Přímo nad bankou a letíme někdo do Santes. Kdy bankou? Tak tohle auto se trošku proletělo. No tak, tohle byl jenom takový